tati? Zdar? Co je? To se skoro jebl. Jak je zdar? Ty jsi volil komunisty! Ty kurvo! Ty zmrde! Kurva už, ty píčo! Podívej se kolem sebe! Ty zmrde! Tady ty plakáty! Jsem ti trpěl už dlouho! Tati! Píčo, já to tady vymaluju! To jsou moje plakáty! Ty to tady tak zasereš plakátama! A se tady s tím si utřu tak prdel! A ten Ne, vůdce, ne! Lenin! Ty zmrde! Asi nasral z mě podruhé. A ještě jednou, tak půjdeš do piče! Kurva do prdele!